Takže nazdar všichni, vítejte u další epizodky našeho. Teďka momentálně to bude single player, protože jsem na serveru úplně sám. Tak, určitě jste všichni si už všimli tím, či toho, čím nás Elorem tak neskutečně, ale nehorázně moc vytočila. A to tím, že sice dodržela slib a vypustila Red Power k dnešnímu konci světa, ale vypustila Red Power pro verzi Minecraftu 1.4.6, na kterou ještě není jediný mod. Počínaje minimapou, konče třeba Industrial Craftem. Absolutně není ještě jediný mod, kromě Forge. Takže tímhle nás všichni dostala. Jediný, co je ještě pozitivní zpráva na tom, takže na Twitchi říká, že už má jako má 1.4.5 funkční verzi, takže už je jenom na to ji vlastně spackageovat, jakož to zkomprimovat, dohromady zkompilovat a hodit na internet. Říkala, že to udělá během pár dní, takže uvidíme, co na tom bude pravdy. Je, tady máme věcí nových. A tak jo, do čeho bychom se mohli dneska pustit? Já bych to viděl možná i na to, že přistavíme jeden, dva motory. Tady tyhle stříbr, že postavíme ještě jeden vedle. Bylo by to třeba ideálně, ono by se to v celku šiklo. A nebo se pustíme do dělání něčeho, nevím absolutně, co budeme dělat tady v té základně, kterou jsem ještě nedostavil. Potřebuji jednu tu cihličku. Tak si pro ně skočíme. Podle mě to docela žere, to se musí uznat, tak možná to je rychle doplnění, jo. Tak jo. Co ještě dál z novinek? Jo, co bych vám chtěl říct, tak natočím asi informačku o tom, jak se budou točit díly, respektive kdy je budu vydávat. Rozhodl jsem se, že ono dávat i o víkendu není zase taková dobrá věc pro mě, protože nemám moc volného času. Přičemž udělám to tak, že vlastně budete mít v pracovním týdnu díly každý den. Když od pondělí do pátku budete mít díly, ale víkend budu mít já vyhrazený nic nedělání. Případně natočím nějaký jeden díl, řekněme Career Commandu, nebo co jsem teďka začal hrát, tak Borderlands 2 jako multiplayer, uvidíme, něco z toho uděláme. Tak, a já jsem teda řekl, že budeme potřebovat sklo, nějaký tady tyhle věci vypálíme, takže to budeme rovnou šoupnout do té pecičky tady dolů. Která už zase nefunguje, protože jsem ji vypnul. Bože, já jsem cip, to je hrozný toto. Jo, díky bohu už tady nějaký redrog je. Což mi už třeba práci. 100% musíme někdy začít dělat sorting systém, když jsme teďka klukům tak efektivně nakradli ty pipy. V tom nevím kterým díle jsme jim ukradli tady 62 basic logistic pipe, takže s tím už něco můžeme dělat. A já co chci tak udělat tohle. Vezmeme si nějaký sklo. A skočíme si tam. Já vím, že by to dělal přes knížku, ale já jsem chtěl na něco využít i teleportery, nějaký ten prostě jiný mod. Než teďka používáme skoro na všechno mistkera, když to tak vezmete. Takže je to taky v celku zajímavý. Jinak, nevím, jestli jsem to točil, nebo jsem zrovna dělal mimo kameru. Dostavili jsme spawn, respektive obranovou linii spawnu jsem dodělal. Mám teda od Hektora jsem dostal jeden update, na který jsem zrovna neměl aloje. A ten update bylo to, že to vlastně tvoří jenom kopuli. Sakra. A ne vlastně kompletně tu. A ne vlastně jenom kompletní kruh okolo toho vysílače. Takže to dělá jenom kopuli a nezahryzává se to do vody. Takže jsem pak chvíličku strávil čas tím, že jsem jenom opravoval vodu. Ale v závěru bych řekl, že to vypadá docela slušně, je to fakt pěkný. Tohle se taky vypadá zajímavé, to bude nějaká observatoř. Možná to nějak rozšíříme tady tímhle směrem, nebo možná dolů, o nějaký to patro níž. No nějak to uděláme určitě. Tady bych to viděl třeba, ne, jsem nechtěl. Přemýšlím, jestli to bude, když to rozdělím na půlku, jestli to bude vypadat docela. Ne! Zase.
Šlo by to protáganem, jo, šlo, ale... Nevím, vypadá to docela zajímavě, no tak to tak necháme. Ono, když bych to posunul, nebo když bych to odkopal, tak by to se nevycházelo, protože mám divný tvar budovy, nevím jaký. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... No, to je 10x, nevím kolik. Tak, jo. Co budeme dělat? Co bych tady ještě chtěl udělat, tak nějakou... produkci energie. Jo, a jinak nakonec tyhle epizodky bych rád udělal nějakou takovou, řekněme, kulturní vložku. Takovou vsuvku uděláme. Uvidíte, budete se mi na co těšit. Udělám takový privive. Preview. A co se ještě chystám, tak začnu, jakmile začnu vycházet mody pro 1.46, tak začnu dělat nový modpack. A to bude 4.0 a možná tomu přiřadím i nějaký kódový název. Jak víte, že Androidi jsou třeba číslo, pak máte gingerbread a tady takové věci, tak já možná začnu dělat něco podobného s tím, že začnu vlastně ty svý modpacky i pomenovávat nějakým normálním jménem, nejenom číslem prostě, no tak tady takhle to vypadá 100% líp. No, sami uvidíte, budete mít pak možnost k tomu něco říct, když tak. A to je tak všechno. Od kluku jsme, myslím, dostali, nevím kdy to bylo, nějaký ty uránia. Takže bychom mohli zkusit v tomhle díle postavit náš první hypersolární článek. Absolutně nevím, kam jsem všechno to uránium strčil, pokud jsem ho teda nakonec si nevymyslel teďka. Ono to vypadá, jsem si ho asi vymyslel. To je škoda. To se mě za to, že ho mám. Není tady? Ne. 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 Bože můj, ať vymysleli kraftění uránia, nebo něco přes juju hmotu, aby se dalo uránium udělat. Jo, tohle máme dodělaný. Mutatio, flux. Přemýšlím, jestli mutatio není ve vajíčkách. Normálně, teď jsem dostal takový nápad. Chytám. Ne. Žádná slípka, špatný. Boing, boing. Tak jo. Celou dobu jenom mluvíme a zatím jsme se do ničeho řádného nepustili. Tak jo, co tady ten máme? Od nich jsme dostali skeletonový spawner a já mám už blazový spawner T5. Z toho by se taky dalo asi udělat něco zajímavého. Máme jedno sunarium alloy. Na to potřebujeme sunarium obklopený iridium plejtama. Tak, sol. My chceme ultimate hybrid. A na to potřebujeme enriched sunarium alloy. Což je tohle. Obklopený enriched sunariama 4. Takže to my máme zatím jenom 7. Takže potřebujeme co? Potřebujeme ještě jedno energy sunarium. Počkat. Píši na tým spíku. Počkám, že by. A možná se k nám připojí Mate za chviličku, jenom tady teďka dořešíme na tým spíku. Já ten wrench pitomej, ten mám rád. Takže za chvíličku přetáhneme na TeamSpeaku. Čus. Čau. Jinak už točím. A jo, na zdaršici. Pak když tak dojdi na server. A nemáte nějaký uránium? Uránium? Buď to někde v kostce, nebo nevím, máme plno plutonium. Potřeboval bych právě, počkej, kolik bych toho potřeboval, ještě 7? Co z toho vyrábíš? Chci udělat ten jeden hybridní solár. Konečně jeden si udělat sám chci. Jsem sám, já už jsem tě chtěl říct, že ti dáme. No právě, já se ho chci vyrobit sám, mně zbývá už jenom jedno energy solarium. Jestli chceš, tak se podívej po kostce. Jo. Máš volný přístup. Jdeme kradnout. Kostka nebo ten sklad pod kostkou, nikde jinde by to být nemohlo.
Yep. Jestli něco máme. A zkusíme to rozmocerovat. Shieldy fungujou. Jinak co jsem dělal, jak vidíte na minimapě, tady je takový kroužek okolo celého toho systému, takže teď uvidíte tohle. Pod tím je daná vrstva briků. Aby mi to nelikvidovalo vodu, tak jsem to tady takhle udělal okolo celého spawnu, aby vlastně, když lidi i přijdou, tak aby věděli, kam ten force field dosáhne a kam ne. Jakmile prostě vejdou a zapnou ho. To byla jenom jedna věc, tady si vezmu nějaký ty irony. Teď zkompresujeme ten dust a máme ten jeden uránium. Nevím, vůbec nevím, co s tím Minecraftem mám. Co nejde? Mně občas stačí jenom položit jeden blok nebo udělat prostě jednu akci a spadne mě to. Zajímavý. A vidím, Hector kopíruje všechno. Mnohdy se i Creeperovi podaří. Industrial Electrolyzer. Zabít mě jen tak. Vidím, tady máte sami ty pokročilý stroje. Industriali a tady toto. No, ale už jsou nám na nic, protože nemáme k ním zásobování vody a lávy. Centrifuga chce vodu a elektrolyzer chce lávu. Kvat plutonium se, lol. Já vem si, klidně. Nepotřebuju zatím. Hele, tak dáme... Tak je ten jarný odpad, se může vždycky hodit. Uranium. Žádný uranium jsme zatím nenašli. Zatím nenašli. Zatím nenašli. Ježišmarja, to je lapis bloku. Co ty textury už mě štvou? Mě zajímalo, čím to je, jestli to fakt dělá jenom extra biomes? Já nevím, máte to divný. Máš divný modpack. Mám ten samej, co ty, čeče. Zas vidím jenom vršky od truhel. Máš blbý, no. To je tak divný. A tady pak budeme muset jim zebrat ty těžby a toto, až to budu likvidovat. Hector byl zase hyperaktivní. Fakt, co dělal? Nic, umožnil jsem přístup k Creeperům. Na ten náš nový ostrůvek. Já jsem tady obkopal celý, aby to bylo aspoň 3-4 bloky vysoký. A prostě nic nevyskočilo, ani kdyby chtělo. On to samozřejmě posune pece, který to tam ještě bránili. To naštve. Když tak, jestli můžeš, tak si vyrábí elektrum. A z elektra se dělá víc těch elektrických čipů a takový. Já již tak to používám jenom. Plno nic jinýho. Dopisů. Jo no. Možná zkusím pro změnu v tomhle světě začít s factorization a zkusit ten trojnásobný výtěžek z jedné rudy. Oh. To je nefiltrovaný. Jak se toho dá dosáhnout? Slug pets. Slug pets ti dá, když už, tak 1,5 násobek jenom. Dostaneš, že tam máš jenom malý procento, že ti padne jeden kousek navíc. Dáme to nějak, že to rozemeleš, pak zase rozemeleš, pak vypálíš a vypálíš. Zajímavý. Aluminium a zinek. Aluminium si 100% vezmeme. No. Tomáš je občas taky až moc hyperaktivní. Já tady dám stolky, že se na ně položí třeba, nevím, ten mozek v láhvi. On přijde a musí do toho buchnout tou kouzelnou hůlku, aby z toho udělal crafting table. Lol. Sakry, žádný uranium, skočíme tam dolů. Něco jsem chtěl. Bocky to ještě přežijou, zkusíme. Jo, to půjde. Nazdar včeli. Vůbec nepochybuju o tom, že mi to vyhodilo. Ještě ne. Ještě ne? No. Počítej do půl minuty.
Kde pak seš uránium? To není možný, to už mě muselo vyhodit. Ještě ne. Už Tak jo. to zařídíme. A nejhorší je, že mě se ani nejplatí čekat, až se mi to odsekne a vrátí se mi to do menu, protože já se pak znovu nepřipojím se stejným spuštěným klientem. To naštve. No, nejvíc když se mi stáhne rozpočet na tu grafiku. Skoro na půlku. Uranium. Nevím, A ale ještě tohle víc na staré si vezmeme. ten Red Power. Hej, jako... Ona je fakt asi úplně na hlavu, ty kráso, za tady tohle. No to já jsem to úplně čekal, že udělá nějakou sviňárnu. Jako... hezký, že různým těm známějším modérům dala na 1.4.5, ale... Nám vypustila na verzi, na které ještě není žádný mod, ne? No, kromě Optifine, ten na Maxi není potřeba. Buildcraft není, Industrial není. A právě, ale Forge. Ježiš, já mám zaplý ale magnet. Hlavně, že ta Red Power má kompatibilitu s více modama. Přesně. Ještě ani nejsou, ale má kompatibilitu. Dokážu vytvořit buildcraftovou energii bez buildcraftu. Přesně tak. Podle toho, co jsem viděl ve spotlightu, je to hodně ubohý. Co? To, co ona vytvořila, to je hodně ubohý. Ale ne, náhodou je to úplně krutý, ty některé věci. Jo, ale tam je snad 10 novinek. No, a to je na dobrý, půl ne? Roku práce. Tak jako, ale furt je to dost dobrý, ty novinky. Že bych z nich přímo hořil, to se nedá říct. Jako... 4, 6... Jiní modeři 4, dokážou to samý, co ona, udělat do 3 dnů. Však ona s tím prej má v plánu fláknout, jako s tím moderováním. Jakož to, že teďka dodělala poslední verzi, a že už to předá někomu novýmu prej. No hlavně. Repavu release. To je zajímavé, kdy plánovala release. Hej. V hrobě. Bude pre-release 30 a furt nic. Teď mě napadlo, že jsem mohl používat Silk Touch. To by mě droplo ještě orečko a to se toho macerovat. Já jsem blbý. Red Power 3, jo. Hej, to bude zajímavý. Když už je s tím tak serem. Otázka, jestli vůbec tu trojku bude dělat ona. Jen to ne. To by bylo ještě 2 roky další. Myslím, jak dlouho byl Red Power pro tady ty nízký verze. A to tam ještě nemá všechny moduly. Když jsem se správně díval, tak tam není ani ten... na jsou čtyři. Generování světa. Fakt? Ale jsou 4 moduly. No 4 moduly jenom, no. Předtím jich bylo asi 7. Tak možná se to dalo do menšího. Uranium. Kouknu se. Tak ráno nekouknu. Je tady nějaký lepší zobrazení, jo. Jo, Core Compact Digital Mechanical. Takže svět tam není, sopky nebudou. No, podle mě tam nechá, akorát, že tady nebo možná jsou pod něčím jiným. No budou, ale tak za 3 měsíce. Spíš za půl roku. Neblázni to, spočítej si. 4 moduly na půl roku mám, jo. Sra zkrátit na 1 měsíc. Nějak tak. Neboj s tím healthem. Industrial Blast děláme Furnace. Red Power World. Překopeme to z 1.2.5 a bude to. Podle mě tam musí být zahrabaný World Gen, jinak by tam nebyl Nikolajt a bez Nikolajtu nemůžeš dělat Red Power. A jo, ten, tam je ten jenom ten základní, ten v tom koru na ty rudy. Tam není vůbec ten, co generuje sopky a podobné věci. To je špatný, to je špatný. To, co dělalo Red Power, tak krásný. Jo, no. Ale měli by, já se pak podívám, já to budu zkoušet. Tak já si už uvidí. Jsem původně to chtěl zkusit vrznout i do té 1.4.5, tady tuhle verzi, jestli to náhodou nepojede. Já už to zkusil.
Zkusil? A nic to. Nejde, no. Jediný, co stojí i teďka, co vyšel poslední update, tak je multi-MC. Už konečně máš tu možnost, když si vytváříš novou instanci, tak nemusíš stahovat nejdřív nejnovější verzi a pak to downgradenout. Stáhne přímo tu verzi, kterou chceš. To je cool. To je hodně cool. Sunarium, sunarium. Ta-da! A nebo Energy Sunarium. Stáhne nejnovější verzi a downgradenuje samo, a nevím, jak to přesně funguje, ale... Ha, 1.4.5 mi to stáhlo. Nečeká na nezván. Takže, máme Energy Sunarium. Potřebujeme tohle sto. Udělat tady tahle sta, to je Sunarium Alloy, je jedno Sunarium Iridium Plate, a potřebujeme 4 Iridium Platey, potřebujeme Iridium Ingoty, ne, potřebujeme Advanced Alloy, Advanced Alloy máme tady. Takže šoupneme to sem. Vidíš, to nemáš nějaký arboretum navíc? Asi ne. Sakra, můžu změnit recept, jo? To by se mě hodilo na pěstování těch sherry. Iridium plate. Kriste pane, to zas musím. Diamond dust, iridium ingot, advanced alloy. Čím se to dělá? Implosion kompresor. Jako si z nich stavím Kriste barák. Pane, děláte si srandu? Všiml si, jak se dělají nový iridium platey. Oni se zase změnili. No, ty krása, to musím mít spravit hnedka. A nebo až potom, teď si to givnu. Nebo nemáš 4 iridium platey? Jo, máme tam, v kostce. Já se tam skočím asi pro 4, protože nechci se mi to teďka vypínat a předělávat. Tam bylo iridy až. Ah. Ingoty i platey. Cool. Takže našel jsem iridium, teď najdu platey. Pak nenajdu platey. Kde pak jsou schovaný? Je hodně iridium ingotů. Takže, koukneme se. Oj. Implozivní kompresor. No právě. Šupa. To už se fakt zbláznili. Nahoru. Máte jenom to... iridium ingoty. Musí tam být někde pár nějakých platey. Já vím, že tam strašně moc čestek, ale musí tam někde nějaký být. Tak já pro jednou to kvůli vám použiju. Exos chestplate. Hector nemohl být tak blbý a vypotřebovat všechno. Nejsi blbý, ale očividně vypotřeboval. No. A ještě jeden restart klienta, to se šikne. Tak jo. Pro výrobu jednoho plateu. Mám hliněnou obrazovku 4. Nějak moc dlouho. A fakt uvažuju, že seženu nejlevnější grafiku, co mám. No, seru na grafiku. Tak, vezmu a dívneme si... A vezmu grafiku z tohohle, z toho komplu, zdroj taky a bude to. 4 platey. Tak. A tam nemůže být nic těžkýho. A pak to opravím, ten recept, to by byl problém. To, že to nemůžu vystát, to je otřesný. To si vrátím zpátky. Protože SATu tady na tom zdroji nemám podporovanou. A to ten zdroj je nejnovější součástka z toho komplu. Ten původní vyhořel. To naštve. Energy Sunarium Alloy. Hurá! A kdo za to mohl? Cool. Tady vytráček. Cool. Už to skoro máme hotový. Byl výkonnější než všechny ostatní součástky. Máme to. Advanced Solar Panel. To je ten základní, ten jedničkový, jo?
Buď to chlazení chipsetu, když ho roztočím. A nebo hard disk. Cool. Nic, to bude zajímavější. Špatná knížka. Potřebuji jídlo. Potřebuji vyrobit základní solární panel. No díky bohu, na něho máme tady tyhle součástky ještě furt. Jestli chceš, tak ti děky někdy můžeme vytvořit takovou nerozbitnou místnost, takové ta moje. Ještě z ní nikdo nemůže vytáhnout. To nejde jenom mě na tom Teamspeaku, a jestli i to jde taky. Advanced, to mám ještě, mám, jo. Asi na tom serveru už je teďka hodně málo aktivních hráčů. Obyčejný solar panel. Nebýt Toma, tak jsme tam jenom tři aktivní. Snake taky nějak často nehraje. Snake hraje, když hraju já vlastně. No, polovinu z toho. No ano. A 16, 13, 27 minut. A tak víte co? Přitom problémový přišel a může tam stavit s náma a tam... Necháme tam příští díl. Barák. Ej, víš co, já to asi utnu ten díl už teďka. A půjdu dělat něco ještě dalšího. Mhm. Takže tak se rozluč. Tak se majte. A já se s vámi neloučím, já se za chviličku vrátím zpátky s tou slíbenou vložkou, co jsem slíbil. Za moment zpátky. Tak jo, vracím se zpátky a řekl bych, že tohle to už vám musí být trošičku familiárně podezřelý. Co to máme teďka? Zkouším 1.46 Red Power, jenom tak, abych vám ukázal nějaký ty extra cool nový věcičky, jak vidíte. Tak jak jsme se bavili, tak vulkány existují, jenom jsou zahrnutý nějak trošku jinak, než byly předtím ve Volgenu. Kriste, pane, to je nahlas. Chviličku počkejte, shodíme si audio zpátky na to, jak jsme zvykli. Tohle to dáme render distance normál. Hurá, všichni spokojení. No, hned je to lepší. Máme tady rubberwood tree a všechny tady takové obrovský cipoviny, na který jste byli zvyklí. Tak, na co se podíváme jako první, k tomuhle za chvíličku dojdeme. A teď jdeme na tady tohle to úplně cool. Máme lampičky. A máme inverted lampičky, máme tady takovýhle kraviny a máme i tady takovýhle voloviny. Doopravdy mě zajímá, jak to vypadá všechno. I to máme zobrazený jméno, tak to je cool, to je cool, to je cool. A lampička obyčejná. Normálně potřebujete mít v ruce, respektive nebo potřebujete ji napájet redstonem, aby vůbec něco dělala. Tadá! Na to máme inverted lamp, která se kraftí místo redstoneového dustu z redstoneové torčky a svítí, když není napájená redstonem a nesvítí, když je. Tudíž? Teď vám ukážu, na co se to dá v praxi využít. Je tady jednoduchá věc a to ta, že použijete vlastně zelenou lampičku a červenou lampičku. Teď si uděláte vlastně v baráku, si představte, máte nějakou zeď. Takhle. Prostě zeď. Tady máte dveře. Tady budu muset najít ještě. To je blbej příklad tyhle dveře. Máte tyhle dveře. Máte tenhle lever. A teďka prostě chcete vidět, kdy máte otevřený a kdy máte zavřený. Takže pro nás tady budou dvě indikační světýlka. A to je teďka v tomhle případě. A ještě co použijeme, tak redstoneové kabílky, které nám tak strašně dlouho chyběly. A už je konečně máme. Tady odsud, tady takhle to vyvedeme. A teď vlastně přijdete dovnitř, je zavřeno, svítí červená, otevřete, je zelená, hustý a můžete projít.
Dá se to samozřejmě udělat i nějak kompaktnější. Další věc, co tady máme. Máme tady tohle, absolutně nevím, co to je, ale pěkně to vypadá. Máme taky cool světýlka a opět i v invertit provedení. Zase redstone zaplay, svítí, vyplí, nesvítí a tady takovýhle věci. A pak jsou tady teda ty fixture, což je skoro jak tady tohle z toho. Funguje to opět a podle mě to má i vlastní invertit odnož, kterou nevím kam dát. Aby vám to ukázal. Jo, takhle vám to ukázal. Vidíte? Cool. Je to fakt bombastický, ten nový Red Power, hodně se mě to líbí, nemálo. A teďka, aby jsme přešli k nějakým tém lepším věcičkám, než tady takovýhle kravinky, tak rovnou přejdeme na wiring, kde nám přibyly kabely, a to 10 kV kabelíky. Je to použitý v kombinaci s Bluetricity, ale, co jsem si všiml, že se nenapojujou. Vy musíte použít jednu věc, a já tady teďka jenom šibnu lampu, ať mě to tady nedeprimuje, nechci to tady zhořet. Takže vy budete potřebovat jeden item, který se jmenuje transformátor. A na co to vlastně slouží? Potřebujete to otočit, takže potřebujete screwdriver. Screwdriver by měl být praktický a logický v kategorii s nářadím. Tak. Doufám, že je nabitej. Jo. Víte? Nechytá se a chytá se. Tak. Tady máte klasický battery box. A co to vlastně už je nový tady, tak to, že vlastně kabelíky mají ztráty. Takže vy vlastně tímhle s tím přenášíte objemnější množství energie na delší vzdálenosti s menším počtem ztrát. Samozřejmě na druhé straně potřebujete mít zase znova transformátor, který je ven vyvedený tady takhle. Jedna věc, když vydáte sem battery box a budete chtít vysílat energii, tak vám to třeba vycucne battery box a na druhou stranu vám nic nedojde. Co to je? Tenhle ten transformátor, ty kabely a tenhle transformátor mají vlastní konduktivitu, teda respektive mají vlastní kapacitu. Tudíž oni se musí nabít, aby pak mohli převádět tu energii mezi sebou. Tak, máme tady sickle. Jak funguje sickle? Je to srp a dá se s ním jak kosit tráva, tak kosit stromky. Sakra, ono to nejde. Tak to je zrada. Když počkej, on to může být rozbitý strom. No nic, tohle se mě zabilo, tohle mě zabilo teda, no. Zajímavý, jak to nefunguje. Možná to je tím, že jsem v kreativu, to bude ono. Jo, nic, takže to vám neukážu, je to tím, že jsem v kreativu, nějak to seká stromky, listí, myslím 3x3 rádiusu. Abych to prošel rychleji, mám jenom omezený čas na nahrávání, skrz málo místa na disku. Tak, co ještě vám chci ukázat, je tady ta nejlepší věc, a to je windmill. Je tady i kinetic generator, což je další nová forma tvorby energie. Ale co vám se strašně určitě bude líbit, charging bench je to samo jak v ICčku, ale nemůžu najít. Jo, tak to je vlastně z kinetiku, já jsem blb, ale to je jedno. Takže, tohle zařízení je generátor. Jak vidíte, můžete ho napolohovat jak chcete. Respektive, natočí se vám z toho pohledu, z jakýho to natáčíte. Co je pro vás důležité vědět, a tím budeme asi končit, tady kdybyste chtěli spotlight, tak vám ho natočím. Jsou tady dva druhy turbín, jedno je turbína a druhá je větrný mlýn. Větrný mlýn se připevňuje na to, když je z boku. Tak, a váží to tady sem. A měl by se nám brzo ukázat. A turbína se dává sem. Auč. Teď mě praštila turbína. Tak, teď mě došlo, proč se nám to nezobrazuje tady. Tak, potřebujete být za A vysoko, aby vám to začalo generovat vítr, což my zrovna momentálně nejsme. Takže nám to moc generovat nebude. A tohle je můj favorit. A to větrná
farma celá. Je to úplně nádherný. Tady ty formy generace energie. Fakt. Luxus, takže máte se na co těšit, jakmile vyjde Red Power na 1.45, což by mělo být brzo. Pustíme se do něj, provedu vás vším kompletně. I tady tímhle novým BCčkovým motorem, který si sám nastavuje výstupní energii podle toho, kolik to zařízení na to připojený energie vyžaduje. Takže jo, máte se na co těšit a loučím se s váma. Znáte to, hrajte Minecraft a taky prostě a jednoduše. Čau.